Thank you.
první branku zápase cítil hráč číslo 4 René Jaku po asistenci hráče číslo 11 Michal Pavla. Stav spotkání dneska na hlubišku AC Gamatul Jesení 1-0 a já říkám, víte, krásná skupku, je to stá branka soutěží, takže Kuba zcela jistě to zaplatí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
všechny diváky, taková informace technická, konec zápasu bude v čase 5:40, to se bude mít. Začala poslední minuta utkání. Thank you.
Thank you.